Hi everyone, my name is Teresa and welcome to my channel. Today's video is going to be very short and interactive because we're gonna check what's in my bag and of course everything will be in Czech. The goal of this video is for you to practice and learn some practical vocabulary that we use in everyday life. So let's get to it. To je malá černá kabelka. Preferuju nosit malou kabelku, ale je pravda, že tahle je dost těžká. Proč? Protože v ní mám asi milion věcí. Co je v mojí kabelce? Nejdůležitější věc v mojí kabelce je můj telefon. Potřebuju můj telefon prakticky non-stop. Další věc je moje peněženka. Taky velmi důležitá věc. Třetí nejdůležitější věc jsou moje klíče. Potom mám malé pouzdro, kde mám doklady. Kreditní kartu, občanský průkaz, občanku a tak dále. Na sebeobranu je důležitý pepřový sprej, neboli pepřák. Kde je taky baterka. V kabelce mám taky mikrofon pro všechny případy, papírové kapesníky, náhradní roušku, gel na ruce, dezinfekce, powerbanku a kabel. Když jsem venku, tak pořád telefonuju nebo poslouchám podcasty, takže v kabelce mám taky sluchátka. A ten kabel je pořád non-stop zamotaný. Sušenka brownie pro všechny případy. Bombóny tic-tac, mám jelení lůj, narty, rtěnku, taky narty, oční kapky do očí, protože nosím kontaktní čočky, takže to se hodí. A taky gumičku na vlasy. A poslední věc, která se může hodit, je propiska. Někdy nosím baťoch na záda, ale preferuju nosit kabelku, malou kabelku. A co ty? Co nosíš? Nebo co preferuješ nosit? Baťoch nebo kabelku? A co máš v kabelce nebo v baťohu? Jaké předměty? I've learned some practical vocabulary that we use in everyday life. Telefon, peněženka, doklady, klíče, mikrofon, pepřový sprej, pepřák, powerbanka a kabel, sluchátka, extra rouška, neboli náhradní rouška, gel na ruce, brownie, malá sušenka, papírové kapesníčky, bombóny tic-tac, oční kapky, propiska, gumička, rtěnka, jelení lůj. And I'd just like to point out two common phrases. Pro všechny případy, just in case, hodí se to. That can come in handy. That is all for this interactive lesson. I really hope that you enjoyed it. Let me know in the comment section what about you and what about your objects in your backpack or in your handbag. Let me know what are those. As always, if you want to support my channel or simply download the English transcript and translation of this video, head over to the Patreon, the link is down below. Thanks for watching and I will see you next week. Ciao!